Ty to točíš? Jo. Proč náhodou to je prdele, až se tomu někdy zasmějeme. Já to směju už teď, ale stejně jako když je Oliver se zpívá. No to jo, ale Míšo, uhni! Ať! Dobře! Tak tohle bude snímek roku. Tak Sebastiáne, rozjeď to! Počkej, jede Dix. Hej! La Plata! Ty krávo, dobře! Dobrý? Hej, ty kluci! Pleťo, dobře! Aňo, bacha, já točím. Jeď, Maty! Ať si zasloužíš frakturu hýždě. Takže se koukáme, jak umějí dobře padat. Jo, ale hele, kluci! Sebastiáne, běž se spouznout. Jo, a má právě. Jo, už je dostkrát, hele. Dixi, dobře! To jsou lameži. Dobře! Já ne, já mám půjčok a já nemůžu. Ty máš dobře! Čaučka! Choďte ho! Já tam radši ani nepůjdem. Aňo! Hele, Maty jede! Ale Maty jede taky, hele. Ale on nabere ty primánky, nebo co to je? Ať si nabil. Dobře! Ale ne, On to vybrzdí. Hej, nevybrzďujte to, spadněte rovnou. Máme to taky? Jo, jeď, Míšo. Míšo, ti budu věřit. Já pojedu s tebou, ale až potom. Ale ani jen tak je to geniální. Já nechci, Já jo, ať se natáhnu aspoň pořádně. Počkej, já natočím jenom tohle lamera. To je teda opravdu chytrý, no. Zimní hrádky, tyhle. To jo, teda. Hej, Diku, jeď. Hele, Míšo, myslíš, že to v tomhle pojede? Já se bojím, že jo, právě. Hej, Míšo, pojď to točit teďka na chvilku. Sebastián jede. Když se zajedu do školy na budu, Tak mi pojede Matoj, hele. Jede. Tady jsi taky klouzák? On to neblbni. Monika, máš štuky, ty debile. A Monika Magor jede. Hej, Moša, ty to nebereš, dělej. Počkej, Monika. Teďka pořád tím teda nechá. Tak se mohu si, no. No, na
Ale dobrý. Ty si nepadíš. Doufám, že to je nahraný, ale. Jo. Ale bacha, Hele, já to dám na spolužáky, to nebude mít chybu. No, sami nebudu. Víš,